Čau, já jsem Sedeček 11 z Gamekeeperse a já vás vítám u dalšího let's play ze hry Farming Simulator 19 ze singleplayer série a pokračujeme na naší alpské mapě v rámci Alpine Farming Expansion. Takže vás vítám u našeho vánočního hraní Farming Simulatoru 19 singleplayeru na alpské mapě. A ano, máme tady samozřejmě sníh, ten tady nesmí chybět. A je super, že to tady v rámci Seasons je pěkně udělaný i na těch horách a kopcích okolo, že tady máme pěkně sníh. A samozřejmě máme i vánoční čepici, bez tý by to taky nešlo. A máme tady, tyjo, koukám, docela velkou vrstvu sněhu. Je super, že my bychom si tady mohli trošku odklidit sníh a na to víceméně můžeme v pohodě použít i milling machine, protože ta je taková, ten milling machine je docela takový univerzální a celkem v pohodě by to podle mě mělo jít i na tohle to použít. Já si ještě malinko posunu čas, tak. No a zkusíme. Tady úplně zapadaný ten elektrický traktor, tyjo. Úplně zapadaný celý. Ale vypadá to tady fakt dobře v té zimě, tyjo. Tak hele, já si vezmu asi, co si vezmeme za traktor. Já už jsem teďka chtěl, jak jsem zvyklý z multiplayeru, tak mi hnedka nedošlo, že vlastně můžeme použít tabulátor, protože tam to máme, že jo, vypnutý. Hele, radši to nebudeme pokoušet tím elektrickým traktorem, ale vezmeme si našeho kláse. Jsem zvědavý, jak se tady zachová ta tráva. Protože ona by teoreticky měla uvadnout, no uvidíme. Tak, každopádně hrajeme teda zase volantem, samozřejmě Logitech G923. A máme tady klas traktor a s tím si pojedeme asi rovnou na farmu pro milling machine a nevím, jestli na to máme nějakou vhodnou vlečku, co bychom mohli když tak využít, ale určitě se něco najde. 100% jo. Do čeho bude moc ten sníh dávat, i když my bychom to, no jakože můžeme použít milling machine, anebo čistě teoreticky můžeme použít i něco jiného. Já se podívám, protože my bychom tady měli mít i podle mě docela zajímavou modifikaci. Počkat, podíváme se schválně. A nebo to můžeme vzít lopatou, že jo? To je taky možnost, klidně. No máme tady vlastně různý docela zajímavý takhle další módy. No, tak já si tady hele na to asi něco koupím. Uvažuji, jestli by to zvládl ten elektrotraktor, teoreticky. Mě by zajímalo, jestli to bude mít vliv na výdrž toho traktoru, ta nižší teplota nějak. Typu spíš, že ne, ale uvidíme. Hele, já si koupím tadyhle tu radlici. Ta bude zajímavá určitě. A pak bychom tady určitě měli mít tady nějakou sněžnou frézu nebo něco. Jo, ještě tady jsou další vlastně tyhle ty radlice. No, tak dáme tam tu. Jo, a pak tady máme, to jsme používali vlastně v rámci eventu vánočního minulý rok, takže to můžeme klidně taky použít. Tak, my tady máme dvě tyhle ty verze. Tak, teď vlastně nevím, jaký jsou mezi nimi rozdíly, mezi, jo, už tuším, jo, počkej, tak vezmeme asi tuhle verzi. Jo, to by mělo být v pohodě. OK. A máme tady i možnost, počkej, tak dáme. Ať to máme máme tu konfiguraci dlouhou teda a můžeme si vybrat i jestli kolečka a nebo ty ližiny teda. Tak si vezmeme s těma ližinama. Tak, to je pěkně drahý, tyjo, teda. No to nevadí. To nevadí. Tak. A asi teda proto si jdem do obchodu rovnou. Jo, ty krávy chuda, koukám na ty krávy tady teďka, jo počkat, já se musím podívat na ty krávy, jestli jsou v pohodě, protože když je tady seasons, tak oni vlastně ty krávy můžou být celkem v háji. Odhad potřebného krmiva za jeden rok, wow, ok, ale mají co jíst, to je hlavní, protože tady by ty krávy byly docela jako v háji asi, jinak, mám takový pocit. Jo, my tam máme stejně jenom 4 kravičky, tady jich nemáme zas tak moc, ale tady je teda mnohem víc podrobností. Máme tady, vidíme tady hmotnost, zdraví a stáří, OK. To je fajn, jako to tady potom chci celkově používat i obecně v téhle sérii, ale nevím, jestli pak po vánočních dílech, jestli se do toho rovnou vrhneme, nebo jak to tam uděláme, to se ještě uvidí. Tak, hele, ale každopádně jedeme teďka do obchodu. Tak, tady tyjo, zasněžený i to město. Wow.
To má úplně jinou atmosféru takhle v tom sněhu. Tady máme, škoda, že nemáme teda sníh i na cestě, ale to tak obecně bývá. Kdybychom ho měli totiž i na silnici, tak bychom tady mohli odhrnovat i ty cesty. Ale tak to uvidíme, no. Minimálně si určitě můžeme odhrnout tu naší farmu. Tam se to bude 100% hodit, to jak jsem si tady najel. Značka zase utrpěla tady zranění, tady všechny značky to odnesou prostě. Nebo si můžeme odhrnout i obchod případně. To můžeme taky, když tak, OK. Tak. Projedeme to tady a ten sníh jako je tady super. Je tady akorát jediná plocha a tak je volná. Hele, tak já zkusím si vzít tu sněžnou frézu. Tak. A zkusíme to tady nějak pořešit. Teďka vezmu semka schválně. Zkusíme nějak pořešit ten obchod. Tady hodně dlouho nepoužil, no naposledy opravdu minulý Vánoce. Tak, zapneme a myslím, že my můžeme. Jo. Tak já to zkusím tady někam šikovně nafoukat. A uvidíme, jestli se nám to tady povede, počkat. Ještě bych si to mohl možná. Počkej, můžeme si to ještě víc snížit? Myslím, jo, můžeme, přesně tak. Akorát já musím teda nějak tady zahodit. Tady to úplně změnili, ty kráso. Ha, takhle, dobrý. Jo, oni to tam úplně změnili. Počkej, stavil jsem to. Takhle, tak. Jo, bezva, tohle jsem chtěl akorát přenastavit, oni to v té nové verzi přenastavili trošku. Tak, takže tadyhle to můžeme zkusit trošku odhrnout. Zbavíme se toho sněhu pryč, možná. Nevím, jestli nám to, ono nám to tady možná nedovolí, co? Když to jako není náš pozemek vlastně. To nám asi nedovolí. Jo, my to musíme ještě dát přes O. A teďka to zapnout. Ale já mám takový pocit, jestli nám to tady dovolí. Protože ono to není, že jo, náš pozemek. Takže to asi nevezme. Tak bude muset asi jet k sobě na farmu. Podle mě. Dobře, tak chtěl jsem jim tady tyjo z dobrý vůle to tady odhrnout, ale to se asi nepovede. Nevadí. Tak hele, aby jsme to mohli všechno převést v pohodě najednou, tak to můžeme klidně vzít i tu radlici, proč ne? Tak. Vezmeme tu radlici, anebo případně možná, jo, možná by to šlo vzít tou radlicí tady, to by asi neměl být problém v tom. Dobře, tak já jim to vezmu radlicí. Jo, radlicí to půjde v pohodě. Hodně dobře. Takže super. Tak, já to teda vezmu tam od začátku. Ať to máme nějak kam tam schrnout. Tak, zapneme si samozřejmě majáky. Když tady makáme a musíme si tam postavit i vánoční strom a všechno. A nějaký ty vánoční dekorace. To by určitě chtělo, to dáme někam tam na farmu. Ale to budeme prvně asi tam muset odhrnout ten sníh a potom si tam budeme moct dát teprve ten vánoční stromek, to uvidíme. Tak, super. Jo, a teďka krásně, a já to ještě podle mě můžu pootočit, že jo? Jo, můžu to ještě takhle pootočit. Tak, a trošku jim to tady odhrnem. Takhle, jo. S ním se pracuje jedna radost, takhle. Já vím, jak jsme odhrnovali ten sníh, když jsme hráli na té zimní mapě předtím minulý rok, že jo, v rámci multiplayer eventu. Mimochodem to auto bude nadšený. To auto bude nadšený, protože tady nebude mít jak se dostat pryč. Takže ten bude úplně nadšený. Jsem ho tady zablokoval totálně. Ale to přežije. Teď mě tak napadá, že jsem to možná mohl udělat jako, že jsem mohl začít z té druhé strany. Ale tak já to udělám takhle. Že to tady, udělám tady takový jenom lehký průjezd, takhle to trošku otočím. Tak. Tak. Dobré. No. A trošku to odhrneme i na té levé straně, aby tady byl jenom trošku průjezd, takhle. Aby se tady dalo v pohodě bezpečně dostat do obchodu. Tak. Ale na ty zaparkované auta se vykašlám na tom parkovišti, to není náš problém. Tady jsou určitě nadšení, že mají tady haldy sněhu před oknama. Jo, to jim na takový začátek stačí. Tak, vezmeme to teda na farmu, ať to tam všechno máme. A zkusíme to tam nějakým způsobem teda pořešit, ten sníh. Jo, a tady už si to bude muset odhrnout. Tak já dám zatím radlici stranou. Tak, tadyhle. No. A zkusíme to se tady přepojit dopředu a nějak to tady vymyslíme. No,
Tak, já to zkusím nějak velice takticky samozřejmě tady vymyslet, takže takhle, takhle zapneme, snížíme a tady už by to mělo asi v pohodě fungovat. Jo, tady už to bere krásně. Tak, uvidíme, jaký to bude mít ten dosah. Já budu muset ještě dát CTRL-I, že jo, myslím, že. Jo, přesně tak. O, to má dobrý dosah, akorát budu muset ten elektrotraktor budu muset akorát teda trošku přeparkovat, protože ten by tady překážel strašně. Tak já ho schovám tady do tepla radši, no to nebude moc do tepla, tak já ho schovám tady do nějakého toho přístřešku. To bude rozumný. Asi. Fakt mě zajímá, jestli tady bude mít nějak ta, ty kráso, tak pro něj to tady není teda. Tak to pro něj opravdu není, ty máme s nich dokonce i v garážích. Tadyhle to musíme nějak napravit. No, tak já ho zatím tady zaparkuju a uvidíme. Jo, kdybych si to omylem naložil do sila ten sníh, to by bylo fakt perfektní. To by bylo fakt úplně perfektní, jako. Tak. Takhle to postupně tady podhrnujem, tady budeme mít, jo. Úplně takový závěje. Tak. No a samozřejmě ano, já bych málem zapomněl. My tady máme vlastně docela dost zajímavou věc totiž. To bude, nebo to bude mezi, jo, tady to je. Máme tady tenhle sněžný skútr. Tak to bude hodně zajímavý. Nastavení motoru basic. A nebo čipnutý motor, anebo počkej, co to ještě za možnost. Lambo speed. Tak já dám basic radši. Já dám basic, ať to není nějaký přehnaný. Tak dáme basic. Tak jo, schválně. Máme tady sněžný skútr. Jo, tady. No tak to jsem zvědav. To bude zajímavý. Ty kráso. Co to? OK. To jsem trošku nečekal. To co je? No, asi to není úplně dělaný na sníh. Je to zajímavé, to ještě jsem vzal ten základní výkon, tyjo. No já jsem si říkal, že se s tím projedem v pohodě hory, ale ono to nějak moc skáče, ty krása. To je sebevražda na tom jet, jako. Jak to ještě začne pípat při tom cování, počkej, já zkusím opatrně. Počkej, já si dám tempomat třeba. No to není, to budu se dát na 10, tak tempomat možná. Ale to je to, jak si skáče trošku, OK. No jakože někam se možná dostane, takže budete mít štěstí, ale moc to nedoporučuju teda. A na to už je na fyziku Farming Simulatoru asi moc. Já myslím, že to byl nejlepší nákup. Nejlíp utracených 5000, co jako můžeme mít. Fakt pecka. No, tak jsme si ho ukázali. Tak jsme si ukázali sněžný skútr, nádhera. Hele, každopádně já se asi podívám na ten vánoční stromek. Hele, takže tady máme takhle vánoční balíček a my to semka normálně jako bychom nemohli postavit, ale já to možná vychytám. Že to možná půjde. Jo, tak teďka by to šlo postavit. Uvidíme, jak se to zachová. Každopádně já si dám ten, možná jsme si ho dali takhle před dveře, my bychom mohli dát docela sem dobře ten vánoční stromek. Sem se to celkem hodí. Jo, tak já si ho dám semka. Takhle to bude fajn, akorát teď teda koukám, co to znamená tohle. Jakože ozdoby a dárky máme, ale co strom? Počkej, mám plán. Jo, tak to je trošku větší, než jsem myslel. To je zase moc malý. Mám plán. To by mohlo projít. No to úplně jako nesedí. Ale jako snaha byla. Snaha byla. Každopádně máme tady ještě jeden vánoční stromek a ten určitě funguje v pohodě. OK, ten je i větší, no. Tak ten tam snad bude v pohodě. Tak já ho dám semka ke krávám. Takhle. Jo, ten je v pohodě. Ten je v pohodě, zdá se. Tak super, vánoční stromek tady máme, tyjo. Pěkně, a sněhuláka, no to se musí taky.
Sněhuláka sem taky dáme, tyjo. Tak, ten bude asi taky, hádám, u dekorací. Tak, opět, tady by se zase strašně hodilo vyhledávání, tyjo. To bych tady hrozně ocenil. Protože jako... při tom množství fakt těch modifikací, jako... O, už jsem to viděl tady. Tady, tady je ten sněhulák. Tak, sněhuláka si tady taky musíme dát, tyjo. No jasně. Já ho dám tady k tomu vánočnímu stromku někam. Tadyhle. No, tak... mohlo, ale já to vyřeším. Jo, takhle pořádně. Ať se to tady dorovná. Tak. No jasně, ať tady všude je hezky sníh okolo. Dobře, tak zkusíme ještě jenom experimentálně ten sběrný vůz. Jestli náhodou to jako nefunguje. Tak schválně, tohle spíš jako asi bych to nepoužíval, ale jenom experimentální, jestli to tím jde vzít. Hele, nejde. Nejde, nejde. Ale tak si vezmeme tu radlici a podíváme se někam teda víc do hor, schválně. Jak to tam vypadá? Tak, vzal bych to asi klidně tady přes cestu, jo, na tu vzdálenější stranu. Vidíš, ještě blíž je tady ta strana. Já se podívám i tady doleva, jestli náhodou i tady třeba něco takového nebude. Tak i pak úplně najednou, kde je cesta. No, mně to přijde, že to bude tady normálně jako prohrnutý. Ale uvidíme. Zkusíme ještě, když tak, na tu druhou stranu. Je to docela na úzký průjezd tady, ale jako je prohrnutá. Takže to je asi v pohodě. Dobře, hele, tak já pojedu tady dolů. Tak. Sjedem to snad v pohodě. Tak, teď jsme málem nabrali sníh tady na cestu. Tak a vezmeme si když tak tadyhle. Jo, já to vezmu hele schválně tadyhle přes řeku. Tam do těch kopců, protože tam by to třeba nemuselo vypornutý. Uvidíme minimálně, jak to tam vypadá. Myslím, že na druhé straně to zase, že někde to tam nahoře, že v traileru to na sněze to myslím bylo. Tak uvidíme, zkusíme to. Každopádně máme ty kráso minus 18 stupňů. Takže docela chladno jako. Tak já to schválně vezmu semka jenom k tomu hotelu. Ale tam asi to nemá cenu, protože tam jako nebude co odhrnovat, takže spíš to vezmu tadyhle doprava. Tady se to bude napojovat ještě na takovou křižovatku. Ale tady to vypadá všechno normálně prohrnutě. Takže já si myslím, že to asi nebude uzasněžený ty cesty. Že to je normálně všechno prohrnutý. Že bychom jim tady mohli cesty porovnovat, to se obávám, že to asi tady nepůjde. O, ale ten pohled na tu zasněženou krajinu je fakt něco. Tady jsem vážně ještě nejel vůbec po téhle cestě předtím. A vypadá to tady fakt dobře. Bez ohledu jako na... wow. Bez ohledu na ten sníh. Tak je to celkem jako něco, tyjo. Tak to si žádá fotečku. 100% A hele, tak se podíváme, ale vrozeně jako nějaký stromek by se tady našel. No tak minimálně jako tenhle, že jo. Ne, máme tady nějaký stromky. Co by bylo tak akorát na vánoční stromek? Hele, tohle je tak akorát velikostí. Protože tyhle obří stromy, kdo by si to, to by bylo leda tak na nějaký náměstí tam, ty jo. Ale tenhle stromek, ten je tak úplně akorát jako vánoční stromek, musím říct. Když se na to tak podíváme, tak to bude skutečně nejlepší. Hele, tak já to schválně vezmu. Respektive já to schválně pokácem. Jo, počkej, to bychom si museli ale koupit ještě motorovou pilu, ale tak to není problém. To bude v pohodě. Tak. Profi, samozřejmě, jak jinak. Tak, neutrpěl doufám žádný poškození ten stromek. Určitě ne. Počkej, já ho možná i vezmu na rameno. Teoreticky. Vezmu, jo, já ho vezmu na rameno. My máme síly do sitosti, koukám. Takže v pohodě. Sice nevidím na cestu přes něj, ale máme ho tady. Tak, úžasný vánoční stromek. Krása. Nádhera. Tak. Vidíte, to jsme tady pokáceli, řekněme, že to je von. Vidíte, to jsme tady teďka pokácel a nazdobil. To je von, ten, co jsme teď pokáceli, samozřejmě, že jo. To je von. Tak, jestli se mi to povede tady
Počkej, jak já to dám tady krávám, oni budou mít radost. Počkej, já jim to tady opřu. Takhle, oni budou mít radost určitě, že jo. To vypadá hodně chudě. OK. To vypadá hodně chudě. Proč žerete sníh? Dobře no. Tady chudáci žerou sníh a tady mají tohle jako kompenzaci, to jsou určitě nadšený úplně. Škoda, že tady nemáme palety s nějakým, s nějakou tou krmnou směsí nebo něco. No tak já jim tam, ale tak můžeme jim tam navozit balíky. Já jim tam navozím balíky sena. Jo, my to můžeme koupit i takhle jako množství rovnou, to jsem ani nevěděl. Tak vezmeme tyhle ty 4 balíky jim, to bude pro ně dárek. Aha. Tak 3 balíky, počkej. 2 balíky radši, to bude pro ně dárek. Tak. No a... Ačkej, my tady máme... Čelní nakladač sice u některého z těch traktorů. Ale... Jo, vždyť já to můžu... Počkej, my jsme vlastně tady brali kulatý balíky, no tak to nic. Ale máme tady... No, bude muset asi akorát na to něco koupit asi. Hele, vezmeme si... Jo, to nám asi vyjde snad. Hroty na balíky, dobrý, v pohodě. 600, ještě jsem koupil jenom 2 balíky. No a vezmeme si Fenda. Já mu akorát přehodím teda i kola. To je nutnost. Ale vezmeme si čelní nakladač. Tak. Super. A zajedeme si asi teďka teda do toho obchodu. A já bych to ještě vzal možná teda s nějakou vlečkou. Asi jo, já vezmu tuhle tu vlečku teda tím pádem ještě. A tím to máme na čem přivést. Hele, tak já akorát najedu tadyhle sem, aby jsme si to mohli překonfigurovat, aby jsme tam mohli hezky pohodlně pro ty krávy naložit ty balíky. Jen tam aspoň něco takhle nadělíme, když už je tam máme. Ať si nemůžou stěžovat. Tak, opravíme tu vlečku rovnou a já teda ji překonfiguruju takhle. OK. To nás ani nic stát nebude. Tak, já si to asi dám tu vlečku až tadyhle. To bude mít všechno úplně od sněhu, ale to nevadí. No, manipulační prostor by se tady docela hodilo víc odhrnout. Ale to zvládnem. A nebo taky přesně ne, že jo. Počkej, já musím nějak, tak nějak šikovněji tady najet. No, to je taky možné. Počkej, já bych to možná mohl i vzít zároveň. To se možná povede. Sice jsem to teda... Já jsem to nabodl hodně nešikovně, ale já to zkusím opatrně aspoň popovést. Tadyhle kousek. Tak. Ať si to můžeme nějak normálně teda nabrat tam. Protože takhle bychom to nedali rovně. Jo, super. No, takhle si to vezmem. Můžeme vzít oba najednou rovnou. Tak, dáme si to tadyhle na tu vlečku. Možná bychom to zvládli takhle i odvést najednou na farmu, jo. Ale radši to nebudem riskovat, já je dám tady takhle. Tak. No, opatrně to dáme tady. Tak. Jo, super. Tak, samozřejmě to dobře upevníme. Ať je to všechno v pohodě. Tak. To by nemělo spadnout. A vezmeme si teda... O! Jo, chtělo by to tady víc do šíře, kdyby to tady budeme dělat za manipulace, tak bych to prohrnul víc. A zpátky na farmu teďka s tím. Super, tady naděláme ty úplně od toho sněhu na té cestě. Ale to nevadí. Tak. No a krávám to tady někam hodíme. No a jakože dávat jim to tady vyloženě ven, asi by to zasněžilo akorát. Já jim to tam dám nějak dovnitř. Akorát to si to tam asi prvně trošku prohrnu. To bude rozumný. Tak počkat, já s tím prvně najdu semka. Tady je trošku víc prostoru. Tak. A trošku to tam prohrnu tím klásem. To bude asi fajn. Tak, ať je tady ten průjezd použitelný. Super, tady ten sníh všude. No. A já vezmu si tady toho Fenda. A navozíme tam teda kravečka, hezky ty balíky. Ať z toho taky něco mají tady. Zatím jsou jenom 4, ale určitě do budoucna již velice brzy jich tam bude víc.
Tak, a já to teda samozřejmě musím ještě tady uvolnit. Já to uvolním z druhé strany. Tak, super, no. A to by se možná mohli zase pobrat najednou. Čekáte, já to trošku tady líp najedu. Jo, super. Tak. Tak a teďka opatrně. A já jim to dám tadyhle. Takhle, jo. Yeah. Dobrý. Já jim to tady hodím v celku. A oni se z toho budou ukusovat. Vím, že tak ve Farming Simulatoru nefunguje, ale to nevadí. Prostě jim to schováme tadyhle. Ať to tady je hezký na první pohled vidět, že jsme jim sem něco dali. Tak já to tady budu se trošku teda najet. Tak. A takhle jim to tady dáme. Tak, o, ještě jsem to pohodil takhle trošku. Tak. A mají to tady. Tak. Jsou určitě nadšený, že jo? Jsou určitě úplně nadšený. A zkusíme tady někam poklidit i tu slámu teda. Jo, tuhlectu, no. Tak tu taky vezmu. Tak, dobré. Ale já to hodím tady teďka takový a hlavně ať je to pod střechou. Tak. No, super. Takhle to tady dáme. Tak. Pod střechou to je, tak to by nemuselo ubývat. Tak, doufám, že jim tam nemůže zabrznout voda. Určitě ne, že jo? Určitě ne. Takový, kdyby to tady prostě zamrzlo úplně. Ale vypadají v pohodě. Akorát žerou sníh. Nevím, proč žereš sníh, krávo, ale... Jestli ti to vyhovuje, tak dobře. Jedna jediná tak se schovala tady dovnitř, ale jinak všechny jsou tady venku a... A žerou tady sníh. No tak hodně štěstí. Dobře, ale pro dnešní video tady Farming Simulator 19 to bude všechno. Vám děkuji moc za sledování tohoto videa. Pokud se video líbilo a chcete víc dílů z Farming Simulator 19 singleplayerů, aby vycházeli zase, tak určitě hoďte like na tohleto video, abych věděl, že máte zájem o další díly. Potom samozřejmě tady hoďte odběr nebo subscribe, zapněte si taky zvoneček a oznámení, pokud náhodou ještě nemáte, aby vám neunikly další nový videjka. A potom samozřejmě taky můžete čeknout popisek videa, protože tam máte například odkaz na Twitch, kde živě streamuju, anebo tam taky máte v popisku videa odkaz na další sociální sítě, jako je Instagram, a nebo další všechno možný prostě důležitý. Například tam máte odkaz i na Instant Gaming, kde si můžete za výhodnou cenu zakoupit nejrůznější hry, ať už Farming Simulator 19, nějaký DLCčka nebo cokoliv. Případně máte v popisku videa taky odkaz na YouTube členství a přesně tak pomocí tlačítka přidat se pod tímhletím videem, kde se můžete přidat právě k YouTube členství a podpořit tím další tvorbu. Dobře, tak jo, já se s vámi loučím, mějte se a čau.